Zdravím lidi, tady je Duchoš a vítám vás u mých kratičkých videí. V těchto videích budu dávat 10 nápovědí a vy se pokusíte zjistit, koho nebo co hádáte. A na konci videa bude rozuzlení. Kdo ještě u mě nemá odběr, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko odběr, udělejte si pohodlí a začínáme. Jedná se o rotundu. Rotunda se nalézá v Praze. Jedná se o kulturní památku České republiky. Výstavba rotundy je datována kolem roku 1125. První písemná zmínka je z roku 1365. V době husitských válek zanikla zdejší fara a hřbitov. Roku 1625 rotunda patřila Dominikánu. Za vlády Josefa II. Se z rotundy stalo skladiště. V druhé polovině 19. století hrozilo rotundě zbourání, ale F.B. Mikovec a Josef Mánes ji zachránili. Dnes rotundu využívá Strakonická církev a konají se zde pravidelné bohoslužby. Už víte, o jakou pražskou rotundu se jedná? Jedná se o pražskou rotundu svatého Kříže Menšího. Já doufám, že se vám moje video líbilo, pokud ano, budu moc rád, když mi dáte like. Do komentářů mi pište tipy na další videa. Kdo ještě nemá u mě odběr a rád by nepropásil má videa, neváhejte a klikněte na tlačítko odběr a popřípadě zvoneček. Já vám tímto děkuji za pozornost, přeji vám příjemný zbytek dne a u dalších mých videích naslyšenou.